No tak. No. Милан номер 2. Так, не так. Б. Это можный? ББ. Баба. Чекни. Баба. Бабичка. Баби. Баби. Таки бабушка. Ти. Wiesz, na noc jeszcze Dawaj. No przestań już. A už dost. Przestań już, Saszo. Nie wybildуj se. No, co je tam? Strejda, hledaj tebe. Už jsem tady zpátky. Jdou domů. Si lehla k malé a... Ta tak blbiny dělala, tak jsem odešla, ať je tam sama. Pojď si na půlku. Daj, pojď. No? Je, ty boky. Udělej jazyk. No, co ty? Nesmíš prstěk, fuj, da pusy, to je škaredě. Víš? Tak. No, przestań. Oj, oči taky lišači. Oči lišači, chytry oči. Ano, co to? Fakt, co to? Na jedno. Это možný? Przestań, co to bylo? I co to bylo? Ale. Przestań. No. Počkej. No, Saško, nebuď taká protivná. Co to bylo? Ty, Světko, prosím tě, dáš mi ještě 6 odměrek na ráno. Dám. Já ti potom chodím, nebo Jo, dám 6 a vrátíš 12, jo? Ne 12. 18. Tak, dávej ručičku. Ano, tak. Ustav se. Tak. Teďka musíme udělat. Tak. Už bude konec a už půjdeme mi spinkat. Budeme mi spinkat, jo? Co vy na to? To možný? Ano! Ty si myslíš, všechno můžeš? Jak? Hej. Fuj. Co ty na to? Půjdeme. Už půjdeme do postelky. No, to je už namazlovaná holka. Tak, kde tvoj čaj? Kolik máš? Ona jednou u nás ještě... Na. Ty jsi taká protivná. No, už klid. Au! Ale nebudeme už. Mám, poješi, a? Dávej. Sošky nikdy нет? Сейчас поищу.